Na mém kanálu mám již spoustu videí z Minecraftu ze série Jakery Ultra Hardcore CD. Ze začátku jsem Jakeryho stavby kopírovala, protože jsem měla v plánu udělat přesnou kopii Jakeryho světa a pak ho dát ke stažení, abyste se ho mohli zahrát všichni. Již je to ale 7 měsíců od toho, co se mi Sid Jakery svět smazal. A tak se můj plán nikdy neuskutečnil. Jelikož jste ale tuhle sérii měli na mém kanále opravdu rádi, rozhodla jsem se, že v ní budu pokračovat. Aktuálně už mám na kanále přes 6 dílů z téhle nové série. Postavila jsem tam už spoustu originálních staveb, které mi zabraly celkem dost času. A proto si dneska ukážeme mých 50 dní v tomhle Sid Jakery světě. A ano, rozhodla jsem se, že tohle video rozdělím na dvě části, takže na 50 a 50 dní. A má to hned několik důvodů. Za prvé, aby tohle video nebylo až tak moc dlouhé. Za druhé, aby tohle video mohlo být o dost dříve. A za třetí, to je asi ten nejhlavnější důvod, druhou část druhých 50 dnů mám v plánu vydat jako jeden ze speciálů za 10 000 odběratelů. Malý spoiler, ano, těch speciálů bude více. A samozřejmě, když bude ta druhá část jako speciál, tak bude speciální. Stane se tam totiž fakt něco superového, takže pokud ještě nemáš odběr, tak ho rozhodně dej, protože to fakt bude stát za to. Ještě bych se chtěla omluvit za kvalitu videí, protože prvních pár dnů bude takových trošku rozostřených, ale nebojte se, ta kvalita se potom zlepší. Každopádně už tohle extrémně dlouhé intro nebudu prodlužovat a můžeme se rovnou vrhnout na mých 50 dní. Den 1. První půlku dne jsem ztratila tím, že jsem natáčela to video o tom, jak se mi smazal ten předešlý Sid Jakery svět. Hned, co jsem to video dotočila, jsem si šla získávat nějaké suroviny. Vybrala jsem ztroskotanou loď, natěžila jsem si nějaké dřevo a svoji první noc jsem strávila ve vesnici. Tady můžete vidět naštveného vesničana, který se snažil dostat do svojí postele, ale bohužel ta postel byla obsazená. Na druhý den jsem ukradla vesničanům všechny haybaly, aby jim tam opravdu žádné nezůstaly, tak jsem jim ukradla i ty ze zahrádky. Společně s chlebem. Chleba. Protože oni nepotřebují jíst, že jo? Kousek za vesnicí se nacházel Desert Temple a jelikož jsem neměla skoro žádné dobré věci, šla jsem ho navštívit. Cestu mi ale zkomplikoval skeleton, protože jsem mu nechtěla dát všechen svůj chleba, byla jenom jedna možnost. Potom, co jsem získala loot, jsem spokojeně odjížděla na Jakeryho ostrov. Tam jsem taky strávila svoji druhou noc. Další dny jsem si uklidila všechny svoje věci a jelikož jsem pořád neměla žádný armor ani žádné nástroje, rozhodla jsem se, že půjdu těžit. I přesto, že jsem netěžila přímo pod sebe, se mi povedlo takhle spadnout do téhle trhliny. Jo, vážně nechápu, jak se mi to mohlo stát, a jsem těžila moc rychle a nestihla jsem si toho všimnout, nebo fakt nevím. Můj cíl byl získat diamanty. Vzhledem k tomu, že jsem skoro žádné pořádné věci neměla, brala jsem si všechno, na co jsem narazila. V mezičase jsem si udělala takový parkour nad lávou. Teďko, jak se na to tak koukám, tak se divím, že jsem tam nespadla, protože já fakt nejsem dobrá na parkour. Do pece jsem si už dala nějaké irony na vypékání a našla jsem i tenhle ten spawner. Z vypečených ironů jsem si konečně mohla udělat nějaké pořádné nástroje, včetně armoru. Postupným těžením mi krásně přibývaly XPčka i materiál. Našla jsem i tenhle ten manča, který jsem se rozhodla, že samozřejmě proskoumám. Vytěžila jsem i rampouchy, i když nechápu vůbec proč, ale asi jsem si myslela, že by se mi později mohly hodit. Cestu mi skřížil tenhle ten zombie kit, jako nechápu, co si myslel. Díky něho se mi ale povedl splnit můj cíl. Našla jsem diamanty. Byla jsem teda fakt ráda, protože to byly moje první diamanty v tohle světě. Samozřejmě jsem si je krásně vykopala. Cestou domů mě ještě napadl skeleton, což se mi ale zrovna hodilo, protože jsem mohla otestovat svůj nový meč. Konečně už jsem měla potřebné nástroje k tomu, abych mohla spustit můj první projekt a tím byl Sid Jakery ostrov. Myslím si, že tohle video si nejspíš pamatujete, ale i tak vám ještě zhrnutě ukážu, jak jsem ten ostrov stavila.
takhle to vypadalo nakonec. Jelikož mě stavba toho ostrovu hodně bavila, rozhodl jsem se rovnou, že postavím další Syriakary ostrov. S tím rozdílem, že tenhle ostrov bude menší, ale bude na něm logo Syriakaryho. Opět vám tady dám zrychlenou verzi z toho, jak jsem to stavila. Ještě bych chtěla připomenout, že pokud byste se chtěli kouknout na celé video, jak jsem to stavila a ne jenom takhle prostříhané, tak se podívejte na tyhle videa, které už mám na kanále a uvidíte to podrobnější. Jakmile jsem postavila všechny ostrovy, šla jsem si uložit svoje věci do čestky a uvědomila jsem si jednu věc. Já vlastně nemám pořádně kde bydlet a nemám si kam ukládat věci. Tím pádem jsem se rozhodla, že postavím nějaký domeček. Ale vzhledem k tomu, že jsem v Syriakary světě, musí to být nějak spojené se Syriakarym. A jak můžete vědět, Syriakary si svůj domeček na tomhle sídu postavil z hlíny. Já jsem zrovna hlíny měla celkem dost z toho, jak jsem stavila ty ostrovy, takže to bylo úplně ideální pro mě. Abych měla aspoň nějaké jídlo, postavila jsem si ohrádku, do které jsem uvěznila slepičky. A tady se můžete podívat, jak jsem stavila ten domeček. Když byl domeček zvenku postavený, začala jsem ho upravovat zevnitř. Pomocí různých dekorací, jako například z dřeva, udělala jsem taky tyhle divné stropní okna. Dozdobila jsem to ještě trošku listní a světýlek. Nakonec jsem posekala před domkem trávu a pomalinku jsem začínala budovat moje skladiště, což bude zároveň i důl, kde budu moct těžit různé diamanty a oréčka. Opravdu jde hodně poznat, že tenhle svět jde na Syriakary sídu, protože před domkem se mi hnedkou spawnila banda Arnoštů. Když už jsem se rozhodla, že tam budu mít skladiště a zároveň důl, musela jsem jít prozkoumat, co mám vlastně pod domečkem. Kopala jsem tenhle ten tunel a narazila jsem na tuhle obrovskou jeskyni. No, dobře, tak nebyla až tak obrovská. Chvilku jsem v té ne až tak obrovské jeskyni brainchmanila a našla jsem tam i ametyst, z kterého jsem měla opravdu obrovskou radost, protože ametyst prostě miluju. Celá nadšená z ametystu jsem se rovnou vrhla na povrch, potom jsem se uvědomila jednu věc. Já ty itemy vlastně nemám kde uložit. No, takže jsem rovnou začala budovat ten sklad. Ještě bych vám chtěla jednou připomenout, že tohle je opravdu jenom zrychlená verze, takže pokud byste ty videa chtěli vidět podrobnější, tak se rozhodně koukněte na konkrétním videa o těch stavbách. Na závěr jsem ještě skladiště dozdobila těmihle akvárky a konečně jsem si měla kam dávat věci. I přesto, že jsem na začátku ukradla vesničanům všechny jejich chleba, tak trošku mi došlo jídlo, takže jsem si musela rozšířit tuhle moji farmu. Uvěznila jsem tedy nějaké ovečky, které se mi ale nehodily jenom na jídlo, ale taky se mi extrémně hodila jejich vlna. Začala jsem totiž pracovat na mém dalším projektu a tím bylo postavit Syriakary mikinu. Syriakary mikinu jsem logicky musela postavit z vlny, aby byla příjemná na nošení. Vzhledem k tomu, že jsem materiál na tu Syriakary mikinu farmila extrémně dlouho, tak to do těch 100 dní ani nebudu počítat. A to i z toho důvodu, že všechny záznamy z toho farmení ani nemám nahrané. Takže vám ukážu jen těch pár, které tady mám. Našla jsem další vesnici, kterou jsem samozřejmě taky vybrala, protože pořád jsem měla nedostatek jídla.
A každopádně lidi, já si myslím, že tohle už by mohlo být pro dnešní video všechno. Pokračování uvidíte jako speciál za 10 000 odběratelů. A samozřejmě to nebude jenom o těch zbylých 50 dnech, ale stane se tam i taky samozřejmě nějaká speciální věc k tomu speciálu, jak už jsem říkala. Takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho rozhodně můžete dát, budu moc ráda a zároveň uvidíte tu druhou část dříve. Já se s váma loučím, mějte se pěkně a u dalšího videa zase. Čau!